Chcete vědět, jak se loučí s ledovou plochou na Herličce v Neplachovicích? Přesně po Neplachovsku. I tady si milovníci a milovnice ledového ostří museli na větší mrazy počkat až do února. Kdo si počká, ten se dočká. A tak o bruslařky a hokejisty nebyla ani letos nouze. My jsme se tady rozhodli připravit dětem rozloučení s ledem, takové pochování ledu, a v rámci tohoto jsme jim připravili nějaké různé atrakce, aby si tady užili trošku opekání na ledu, což není takové běžné, aby si tady mohli zasoutěžit, podjezd pod tyčkou, potom bychom mohli pro ně udělat slalom, jak si tady užívají, a nějaké hokejové zápasy. V letošní sezóně, která trvá už víc než týden, se nám podařilo s rodičema udržet ve výborném stavu ledovou plochu, kterou tady spravujeme pomocí bojleru s horkou vodou a mokré hadry. Je to zásluha hlavně Ondry Čecha, který tady v tomto směru hodně pomáhá. Dále se tady angažujeme s klukama od Tylu. Pomáhají nám tady i děti, takže rodiče s dětma si tady užívají večerních zápasů. A díky obci máme k dispozici elektřinu na osvětlení, které tady každý večer zapínáme. Bez party neplachovských zapálenců s pomocí obce a zemědělského družstva Hraničář by nebylo vše tak ideální, jak by se na první pohled zdálo. Protože se mrazivé dny měly dát pomalu na ústup, sobota 3. března patřila všem, kteří si ještě chtěli dosyta užít zimních bruslařských radovánek. Sportovní disciplíny prověřily rychlost, obratnost i odvahu. Nechyběl tradiční horký čaj a mlsné či hladové jazyčky mohly ochutnat, jak chutná cigárko či párečky opečené přímo na ledu. S Jiříkem Vertichem a Kajou Baranem jsme zorganizovali občerstvení pro děti, které spočívá v opekání párku, tramských cigár, a je tady i svařák a čaj pro děti, který jsme tady připravili. Ledová vrstva byla na sobotním ukončení bruslařské sezóny ještě dostatečně silná, takže děti ani dospělí nemuseli mít strach z nedobrovolné koupele. Na Herličce bylo zkrátka živo a přijít si z vyhřátého domova trochu protáhnout tělo, či jen tak sledovat okolní dění, za to určitě stálo. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.